Mezinárodní veletrh obranné a bezpečnostní techniky IDET je jednou z velmi významných světových přehlídek obranných technologií. Slavnostní zahájení proběhlo za účasti prezidenta České republiky Miloše Zemana, ministra obrany Martina Stropnického a dalších vzácných hostů, včetně 15 zahraničních delegací. Všichni zúčastnění zdůrazňovali zhoršující se bezpečnostní situaci, která vyžaduje nutnost investic do kvalitní a moderní techniky. 390 vystavovatelů ze 30 zemí představilo své produkty více než 26 tisícům odborníků z celého světa, kteří veletrh během 3 dnů navštívili. Výrazná expozice Tatry byla součástí rozlehlého a zároveň největšího stánku na veletrhu holdingu Czechoslovak Group. Czechoslovak Group tvoří více než 50 českých a slovenských výrobních podniků a značka Tatra je jeho důležitým článkem. Součástí prezentace Tatry na IDETu byly také jízdy vozidel na poligonu. Na letošní IDET jsme přivezli určité novinky, jednak samozřejmě máme tady opět zase Tituse, který zase v jiném provedení, než byl minulé. Potom dále máme tady ještě akviziční vozidla, 4x4 s raketovým systémem, který taky vlastně včera byl ohodnocený v kategorii jako nejlepší vozidlo. A dále potom máme ještě tady speciální přívěsy s tatrováckým konceptem, kteří doufáme taky, že budou postupem velice populární. Když to porovnáme před loňským rokem, kdy se vyrobilo něco kolem 800 vozidel a loni 1300, tak to navýšení kapacity bylo víc než o 50%. Co se týká toho podílu, tak loni spíš převažovaly ty vojenská vozidla, ale momentálně se snažíme vytvořit si nějakou platformu civilní, která nás vlastně bude držet určitý počet stálých odběrů a k tomu dodatečně vojenské aplikace. Vrcholem veletrhu se stalo slavnostní předávání prestižních cen Zlatý IDET a IDET News 2017, které se tentokrát konalo na zámku ve Slavkově. Dámy a pánové, vážení hosté, nyní nás čeká vyhlášení výsledku soutěže a předání ocenění Zlatý IDET 2017. Dalším oceněným, vážení hosté, je samohybný raketometný systém BM-21MT4x4. Výrobce a vystavovatel Excalibur Army SRO. Cenu převezme Richard Kuběna, obchodní ředitel Excalibur Army, a pan Karel Richel, ředitel obranných programů Tatra Trax. Gratulujeme! BM-21MT je modernizační projekt původního 120 mm raketometu BM-21 Grad. Plně autonomní systém umožňuje zefektivnění procesu přípravy a vedení palby, její přesností, zaujetí a opuštění palebného postavení. Gratulujeme! Já myslím, že představování není úplně potřeba, protože všichni odborníci a možná i odborná veřejnost ví, že se jedná o klasický známý raketový systém BM-21. Co je ovšem na něm mimořádného a proč vyhrál cenu Zlatý IDET, je to, že je modernizován na podvozku Tatra, který je odpružený vzduchem, který dává mobilitě tohoto vozidla úplně nové vlastnosti. To znamená, zvyšuje jeho rychlost, zvyšuje jeho schopnost přijet na své stanoviště, kde splní úkol, a rychleji ho opustit. To znamená, ta mobilita je významným způsobem zlepšena u toho vozidla. To je první velmi důležitý okamžik. Druhý je systém řízení palby. Úplně nový systém řízení palby je autonomní. Znamená to, že není závislý na GPS souřadnicích, jak to bývá u jiných systémů, a dává nám to možnost vozidlo použít k plnění svých úkolů i v oblastech, který není pokryt GPS signálem, což dává tomu vozidlu daleko větší nezávislost a za všech okolností palbu povede přesně a včas. Gratulujeme společnosti Tatra k zisku prestižního ocenění a přejeme mnoho dalších úspěchů.